Drážďany, Drážďany, nastupte prosím urychleně do zpožděného mezinárodního rychlíku Budapest, Praha, Berlín, který přijel na první nástupiště. Opakuji, nastupte prosím urychleně do zpožděného mezinárodního rychlíku Budapest, Praha. Slyšíš? No tak bude to. Počkej, ty hajzle. Ty lumpe jeden, já ti ukážu. Lebwohl, mein Schatz, lebwohl. Verfluchte Ausländer. Was soll das bedeuten? Ale to ne já, to on. Podvedl mě, já ho dám zjistit. Nejdřív zjistím já vás. Jsem z inspektorátu, vaše doklady. Ale on mě podvedl a zneužil. To musí být nejmín dva. No tak bude to. A nešlo by to nějak, pane inspektor? No, kdybyste se odsud nějak rychle vypařila, tak... Děkuju. Děkuju vám. Kájo, inspektore, co jsi tu ukázal za legitku? Tohle. A lístek na uli. To ti jela jak splašená bandaska. Mouši, co to vlastně bylo za valkýru? Nabít se mi rámě včera v bijáku. To si nemohl poslat k vodě bez kraválu. Měl jsi mi do té vody rovnou hodit, protože já se mi tam kruci nehodil. Protože jsi zbytečně sentimentální. Ty by si tam, Kájo, určitě hodil. Jo, to je přece vlastenecká povinnost. Ty Brunhildy si stejně nic jiného nezasloužejí. Večer byla nažavená až do byla. Ještě po půlnoci mě dvakrát budila. Ale ráno jí tady něco ruplo a začala tím, že jsem si tě oddala, což vlastně dopustil hanobení rasy. No to mě dožralo. Že jsem se ti oddala? No, přesně tak. Leidenschaftlich sich ergeben. Vášnivě oddala. Asi čtyři večery pod lampou. Tak ona se ti oddala a ty jsi zhanobil rasu, jo? No jo. To je tak pitomý a že je to slavný. Pojď se k němu lodní výkonu. Jo. A? Jméno plavidla. To je Ingrid. Jo, stav zachovalý. A trofej máš? Jo, tady. Domovský přístav. Asi Drážďany. To náš. Střední. Za to do vleku to je dnes. Výkon po dobu 8 hodin. A teď to hlavní. Poznámka. Tím, že jsem se ti oddala, se vlastně... Řek tady někdo něco pitomnějšího. Je to tu tak neútulný, že mám vždycky strach, jestli si to ty nebo myš, to není špatný. Kdo to řekl? To zánovní blond německý plavidlo z Pirny. Lít petrolej do lahve od džinu je hnusná sabotáž. Tu jsem musel omejvat. A nebo to s tím Führerem? Kdyby mě tu viděl Führer, musela bych se asi zabít. To je dost pitomý, ale to dnešně lepší. Jinak nic novýho? Včera bohužel dokončili opravu kormidla, takže...
A taky tady byli cápci z Vrča z Amtu, kontrolovat tabák. Přeplombovali to s inspektorem z Prahy. S inspektorem proč? To se dozvíš dneska večer, dal si s náma rande u Štiky. Snad s tebou ne? Řekl výslovně, že chce mluvit s kompletní posádkou. Chtěl jsem se vás jen tak ze zdvořilosti zeptat, kam teď máte namířeno, když máte šounuristiku? Podle příkazu do Hamburgu. To je krásné město, moc krásné. Škoda, že to tam teď sypou ve dne v noci. No, možná, že budete mít kliku. Už se nemůžeme dočkat. Fajn. A co kdyby ten váš křižník uváznul na slepý koleji tady těsně před Drážďanama, kde nepadne jediná bomba, možná do konce války? To snad není ani možný. Pánové, mám pro vás kšeft století. Tabák má dneska cenu zlata. Zachráníme ho pro republiku a sami si taky přijdeme si. Zdravíčko, pane inspektore. Vypadni. Váš člun se ovšem musí vypařit ze všech zápisů v centrále. Dneska už to všude apruje. Ostatně to bude moje starost. A co za to? Maličkost. 50 kilo tabáku. Páni, půl metráku tabáku. Hlavně, že se to dal přeblombovat. Proč myslíš, že jsem u toho byl? Osobně jsem přišla planko tak, že má nejméně půl metru hůle. Tam by se brodák i menší slon. Pardon, nějak mi to do ledviny. Pane Balatýce, začne inspektor, co s náma sedí? Z direkce. No to vím taky, ale jestli to není podrazník. Spíš malinář. Má dobrý krytí. Ale ty jsi nějak moc zvědavý. Co to bylo? Nejno žraloků. Mně se to nějak nezdá. Tady jde o keha, kamaráde. Dej tam ten šprajc. Takhle jest. Něco mi tady smrdí krchovem. Je zas krchovem, smrdí víc ten Hamburg. Takovýho mecenáše nám seslal sám pambu. Kufr. Jste klase. Nezdá se ti až moc jemnej? Nebo teď po tom přídělovým snictu. Tenhle jemnější jak bývalý Egyptky. Voní to tedy jak v harému. Drážďany budou naše. Čoko, koko, koňak, telecí ledvinka. Možná bude i kaviár. A hurisky. Hurisky jsou přece zadarmo. No jo. Měli bychom vyvětrat. Hele, právě se vyjde náš dobroděj. Do prdele, kontrolaři. Cože? Syčák, jestli nás prásknul. Blbost. Zaši to někam, já je zdržím. Pánové, tohle je nejvzornější šífař z celý labský plavby. Sám od sebe upozornil na to, že náklad není zapečetěný dost na fest. Bitte, mein Herrn. Kde máš parťáka? Děkuju, chlapci, dostanete diplom. Neberte to ve zlým, ale musel jsem vás ochránit od dalšího pokušení.
Doufám, že jste přitom pamatovali taky s nějakou troškou na sebe. Ale pozor, jak říkal můj tatínek, když už žereš, tak nemlaskej. Tak nashledanou po vás, tady je cesták. Pamatuješ, kam dáš kufry? Jasně. Fajn, a neznáme se. Hotovo? Perfekt. Tak jdem v Praze. Mecenáš je Grant? To si právě užije. Ty, pamatuju na čest lodi. Co přeběhne kolem, okamžitě slož. No tak pohněte se přece! Nám uklave, pane, podejte nám ho, prosím vás! No tak hoďte mi ho! Mohl by tam znovu spadnout. Tak vy mi ho nedáte. Zí. Podívej se sem tamhle tu, Zí. Pěkně vítám na výsostný český půdě. To jsem si mohla myslet. Vy Češi jste tak drzí. Ale vám svět leží u nohou. Ale co pak se nám to chytlo? Mám si zavázat oči, nebo chcete půjčit gumák? Spíš jehu a nit. Prosím vás. Tak pojďte dolů do kajuty, musíte si to slíknout. Nebojte se, lidi, do žrouti už vymřeli. I když ne, tak docela. Až budete hotová, zavolejte. Já se jmenuji Karel, a vy? Ulrika. Ulrika. Bohužel horský sluníčko tu není. Horský sluníčko? Ale to má jeden můj kamarád. Každá slyšná hned. Je, Arnošku, nemohla bych se tu trošku opálit. A on samozřejmě, já vám zatím vedle udělám kafičko. No, tak se slečna slíkne. Aha, a on tam vpadne. Ale kde pak? Jde mu čistě o to, že když už se slečna někde slíkne, tak jí to podruhý nedělá žádný potíže. Stalo se vám něco? Slyšíte? Nic, já... Ježišmarja, já za ní ručím! Kdy přijdete, Ulriko? Jsem nikdy! Tak kam? Nikam! Ve 4 u Saské brány! Ale který den? Dneska přece! Zbláznil jste se. Já jsem něco vyved? Ještě se ptejte. Co pak jsem vyved? Víte, že vám to sluší? Líp než v té uniformě. Je hele. To jsou ale blbý fory, tohle se u vás dělá. Jo, my totiž ještě žijeme na stromech. A když se blíží hejno orlů, unikáme do bažin a dýcháme rakosovýma trubicema, víte? Že musíte být tak protivnej. Nemusím. Ulriko. Chtělo by to klidný přístav. Já o jednom vím. Tam už v životě nevstoupím. Člověk je tak zvláštní stvoření, že někdy ani sám neví, co vlastně chce. Ne. Vojenskou knížku. A dovolenku.
Nejsem voják, jsem Čech. Tak kenkartu a pracovní knížku. A slečna taky. Že se nestydíš tahle cetu s Auslandrem. Jak to, že mi tykáte? Na, na. Můžete pokračovat. Pojďte odtud. Správně, směr přístav, tam žádný kontroly nechodí. Už jsem řekla. Commit mir in chambre separé. Je tam teplo jak v ráji, andělská hudba a postel s nebesy. Vy jste ledrzou. Hektor, nože! Fuj, nech toho! Slyšíš? Fuj! Hektor, nože! Jedeš? Nože! No, běž, běž. Pozdrav pánu, mladý pane. Račte odpustit, slečínko. Vede tahle ta silnice na Radeberg. Nějak se mi to nezdá. Tohle už jsou Drážďany. Drážďany? Máme rozkaz se jim vyhnout a vagonovat v Langenbriku. To musíte zpátky do Heidemílu a hned za ním vlevo. Rány boží. Zpátky! Musíme zpátky! Otočte to! Chudáci uprchlíci. Až ze Sedmihradska. Jaký pak chudáci? Že se nestydíte. Proč bych se styděl? Když utíkali Češi ze Sudet, tak to nebyli žádní chudáci, ale vetřelci, kteří museli uvolnit prostor. O tom nic nevím. Ale je to tady za kopečkama, museli jste to probírat ve škole. Heiminsreich a tak? Nechte toho, vy... Auslander, co já vám můžu povídat? Taky jsem na vás sáh, neušpinil jsem vás? Tak se mějte. Now here's something groovy for all you hep cats far from home. A solid set of swinging stuff from the greatest bands in the land. Swing it on out, boys! Rein? No ne, to jsou k nám hosti. Tak pozdě a bez ohlášení. Promiňte. Říkala jste, že sem nikdy nevstoupíte. Myslela jsem. No, co jste myslela? Myslela jsem, že... Že co? Tak se posaďte, ať nám nevynesete spaní. Já vám dám něco k pití. Čaj? Nebo rum? Ne. Tak si aspoň odložte. Správně. Je tu pořádná zima. Královna Eskimáku. Tady je zrcadlo. Zkuste jí to kruček dozadu. Tak. Otočte se na mě. No. A šup! Je! Ne, ne, Ale proč? Zásni, prosím tě. Thank you.
Kdo je to tady? To je Hedvička s Pepíkem. Přišli na večeři. To jsou naši štamgasti, čistokrevní myši. Neboj se, jsou hodný. A krásný. Dávám jim kurky pod sporák. Chceš je vidět? Já rozsvítím lampu. Ne, to ne. Nevlezou do postele. Co by tu dělali, neboj se. A přikryj mě, prosím tě. Ne, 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 to ne, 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 to ne. Počkej, kde jsi? Vstávat budíček. Je 8:45, musím na plavební zprávu. Kdy se vrátíš? To nevím, ale sem přijdou chlapi z přístavu. Vstávej. Tak se otoď. Nedívej se. Neviděl jsi můj podvazek? Ne. Nevidíš, kde stojím? Vidím. No tak dělej. To se dělá jenom jednou. Ty seš. Kdy se uvidíme? Kdy? Asi už někdy. Jak to nikdy? No říkala jsi, že sem už nikdy nevkročíš. Seš protivnej. Tak kdy? Podívej se, Ulriko. To by se líbilo, co jsme tu spolu dělali. No tak řekni, líbilo nebo nelíbilo? Tobě ne? No já nevím, ale nebylo to něco jako honobení rasy? Dein Schmerz wird vergehen und schön wird das Wiedersehen. Přidat, přidat, pane Virdiš! Tempo! Kašlete, taková stará vojna. Stejně už nic nezachráníte. Šau, utří si, víš co? To mlíko na bradě. Pojďte strejdo na kus řeči. Mám tam něco fajnovýho. Něco takovýhohle? Ne, domácí škvarky. Pojďte. Potřebujete se trochu posilnit. Dneska se ještě naběháte. Proci, poletějí Angláni. Pojďte. Kamágrády. Co dávají za film? Hanse Albersa. Kvůli němu se tak strojíš? Jo. Na Albersa prej chodí holky, že? Kdo je? Grisgott. Grisgott. To seš ty? Přišla jsem ti jenom něco říct. O tom hanobení rasy. Poslouchám. Jen si to poslechni. Já jsem Hitlerjugend. Můj bratr je na frontě a bojuje za vítězství říše. Tatínek je v partaji a maminka, kdyby žila, by tam možná byla taky. Přispíváme na Winterhilfe. Ale rasisti, ani nacisti my nejsme. To ti děkuju. No, no. Počkej.
Na, vypij to. No, ale jo tak. Ukáž, dej to dolů. Podej mi ten kufr. A nedívej se, otoč se. Já taky, tady. Já tam ale musím. Já taky. Zhasni. Kdo to byl ten pán? No Virdiš, ten je dobrý, toho se nemusíš bát. Slyšíš? Rozsvít. Co za nás? Něco... Blecha. Blechy, fuj! No co se směješ? Kde by se tu vzali? A vůbec, že ti vadí takový legrační zvířátka? No jsou tady a žerou mě. Koukni se. To je zajímavý, na mě vůbec nejdou. Tebe nekoušou? Kašlou na mě, asi jim nechutnám. Za to je až moc. To se jim ani nedivím. Podívej se, jak jsou mazaný. Vybírej si ty nejfajnovější místečka. Nej toho! Neodstrkuj mě. Na mě přece nejdou, tak se u mě schovej. Uděláš se menší a ještě menší, až budeš úplně nejmenší. Jo, jedeš ty! To byla blecha. Ne, ty stop! Proč? Vyhlásila jsem válku blechám. Já! Co je za svátek, že tak gruntuješ? Já? Já ne. Ty jsi snad zbláznila, ne? Nevíš, že se blechy drží ve špíně a hlavně na podlaze. A co tvoje služba v Luščicu? Právě začala. Kartáč. Rejžák. Ten tady není. Na každý lodi musí být rejžák. A prášek na mytí. Počkej, počkej. Co je tam? Lodní deník, spisy. Je, vy si píšete deník? Jo, o nákladech, kdo nás kdy měl ve vleku. O úřad, lejstra, no. Já dojdu pro ten rejžák. A písek jemnej a tu špínu vylej. Tohle tu vyklepej.
Nechybej. Kde máš ten kartáč? Tady. Nechtěla bys radši koně? Je, ten je krásný. Já bych chtěl být tím koněm! Na čo tu máte? To tu zbylo po předchůdci. Co pak on měl kolotoč? Ne, jenom ženu a dvě děti. Uhořili mu při náletu v Magdeburku. Nevěřili, že jsou mrtví a chtěli překvapit kolotočem na zahradě. Teď je chudák v blázinci. Ulriko, co je ti? Já taky umřu mladá, jako moje maminka. Řekla mi to kartářka. Ham? Ham? Au. Počkej! Ještě novej periskop. Dobrý. Imenze, Včelí jezero. Novele von Theodor Storm. Ty čteš ještě pohádky? Jaký pak pohádky? Píše krásně o lásce. Jo. Miloval Konstanci, potom zas Doris. Vzal si Konstanci, ale myslel si na Doris. A když mu ta první umře, vezme si zase tu druhou. Ale vzdychá po té první. Ty to znáš? Náhodou. Prali jsme to v té naší škole na stromech, víš? To by měl znát každý muž. Aby věděl, jak si může zkomplikovat život, když bere lásku moc vážně. Ty si myslíš, že láska se dá regulovat jako na vařiči? Přepnutím knoflíku. Ale dá. Jo, tak na jakém stupni jsme teď my? Nám se prostě líbí dělat spolu to, co děláme. No dovol. V sobotu se vdává Gerda, moje spolužečka. Nechceš se přijít mrknout? Proč? No na svatbu. Bere si vojáka. Jsi na tom zajímavý, jo? No svatba. Víš, co to dřív bejvalo za slávu? Před kostelem dělali ženichovi kamarádi slavobránu z hořících pochodní. Novomanželé pod nimi pak procházeli. Mí babičce kápla smůla na svatební šaty. Museli ji hasit. Byla z toho spálenina jako hrom na zádech. Takže babička prohájela svatební noc pěkně na bříšku. Nemluv tak o babičce. Viděla v tom zlý znamení. Čekala neštěstí. Taky přišlo. Její maminka po svatbě umřela. A jak je to u vás? Pan farář se vyškrábe na kazatelnu a zapípá, oznamuje se láskám vašim, že ve stav manželský... Jak to říká? Oznamuje se láskám vašim. Slyšíš, jak to krásně zní? Tobě se to nelíbí? Ale jo, ale nesmím být já ten postižený. Tak přijdeš se podívat? Uvidíš mý kamarádky. A taky kamarády, hlavně ty, kteří mě předběhli. Es gibt keine Kameraden mehr. Die Kameraden sind bei Stalingrad gefallen. Teď už mám jen jednoho. Tak přijdeš, Kájo? Nevím. Možná, když budu mít čas. Co Bůh spojil, člověk nerozlučuje. Požehnání Otce, Syna a Ducha Svatého budeš a zůstavej s vámi. Bůh Otec, Syn a Duch Svatý nechť vám žehná a ochrání vaše manželství a vede vás svým slovem a svou láskou. Otevřete! Otevřete! Otevřete!
Kájo, Kájo, co tak letíš? Kvůli tomu oficírskému panákovi jsi mě pozvala. Prosím tě, kdybych věděla, že tam přijde, tak bych tam v životě nešla. Chudák Gerda, moc si manžela neužije. Dostal dovolenou jenom 4 dny, z toho 3 na cestu. Budou spolu jenom dneska. Ty seš na tom líp. Ten tvůj napomádovaný oficír nevypadá, že by přišel z fronty. Co pak ten? Kájo zatopil v kamny? Žádná loď se dneska nekoná. Proč? Mám práci. V Pégu teče voda, musím ji vypumpovat. Ahoj. Nechci se podívat, kde bydlím. Tady. Proč? Něco ti zahraju. Děkuju, už jsi mi zahrála. Počkej. A poslouchej, tamhle z toho okna. Já, v srdci mám lásku, já, ráda tě mám. Já, uzavřu sásku, že brzo ruku ti dám. Lá, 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 že brzo ruku ti dám. Hledáte něco? Nehledám, madam. To nemáte co na práci? Mám. Tady, poslouchám. Pšt. Jděte něco dělat. Až po vás, madam. No, vem si. Promiňte, já vás neviděl. Děkuju. No, vidíš to dost málo. No. Vemte si ode mě, no. Po svýškuře. Nevzal jsi moc velký sousto na to, jak máš malý zobák? Tohle není kradené. Ale ne, já myslím tu sličinku. A co je s ní? Vidíš, co je tamhle? Königstein. Richtig, Lager. A jestli pak víš, kde je tam komandantem? Plukovník von Polchow. Co má být? Vždyť je to fotr tý tvý holky. To je teda gól. To je pěkný gól. Víš, kde můžeš skončit? No kde? V lágru u tatínka, aspoň budu mít protekci. Počkej, to není všechno. Víš, kde to kapitán Krause? Jak to má vědět? Jo, ona ti ho nepředstavila. Vždyť je to její snoubenec. Se zlatýma briličkama, takový ulíznutý. Richtig, hrozná ventra. Ten už odkraglava lidí. Komandant Lufčucu a strašně žárlivý. Co ty na to? Nemůže být ukradený. Jak myslíš? Abys pak neklíčel. Oznamuji se láskám vaším, že už jsem tady. Pojď honem do kajuty. Čeká tě tam překvapení. No pojď. Zavři oči. Teď. To je na náš čaj? Pěkný, ne? Mhm. A tady? Ulrika v tisíci obrazech. Ha? Tatínek si myslí, že ze mě bude slavná klavíristka. Ale já jsem po mamince a po babičce. Mám ráda vítr, moře, zvířata. Kde máš toho tatínka? Počkej, pěkně po pořádku. Tuhle fotku babička nemůže vystát. Kdo to je? Hubert. Práška. Připomíná jí to sen, který se zdává ženám námořníků tonulých v moři. Jednou se jí zdálo, že vidí dva muže a jedno děvče, jak na ní ze spěněného moře mávají a volají. Samozřejmě, že si myslí, že to byl tatínek, brácha a já. A nikdo jí to nevymluví. No dobře, ale co s tím tatínkem? Vypadá tady přísně, ale je strašně hodnej. Jo? A kde má uniformu? Jakou? Plukovnickou přece. Velitele lágru. Kájo, pojď sem ke mně. Tak dobře. Když toho víš tolik, tak už ti řeknu všechno. Tak za první. Na Königsteinu není žádný koncentrák, ale zjatecký tábor a v něm plukovníci a generálové. Angličani a Francouzi, je to fešácký lágr.
A za druhý, tatínek tam není velitelem, ale pije s nimi čaj a konverzuje o umění. Plukovník? Jaký plukovník? Tomu jenom propučili, aby měl stejnou šaři jako oni. Tak čím je tedy pan tatínek? Profesorem, přednáší o hudbě. Já taky nosím uniformu. Ale ne proto, že by se mi líbila, ale proto, že chci studovat a ne někde mít záchody. Taky zdravím Zíbrtovou, Hajitle, někdy dvakrát denně. Kdo to je Zíbrtová? Domovnice. A Blockleiterin. To je taková ta... Ježibaba? Ta mě vynadala, když jsem poslouchal tvůj pěvecký koncert. Pozval jsem ji někam. To jsi udělal dobře, Kájo. Ne. Máš benzín? Tak horkou vodu. Přines dříví. A co Krause? To chceš vědět? Je to přece tvůj snoubenec, ne? To není pravda. Neříkej. Neřeknu. Tak víš co? Zbal si svý sakypaky a s pánem Bohem. Před rokem se k nám přihrnul s kytkou růží. Požádat o mou ruku. Nejradši bych ho schodila ze schodu. Tenkrát mě zachránil tatínek, řekl mu, že v naší rodině není zvykem dávat dívky před 20. rokem. Ale ty to s ním koulíš dál. Ty ho neznáš, Káju. Bojím se. Mohl by zničit mě, Huberta i tatínka. Víš co, zkrať to. Co jsi s ním měla? Když to chceš vědět. Co bych za to dala, kdyby to nebyla pravda? Já ho nenávidím, Kájo. Byl mě odporný hned tu vteřinu, co se to stalo. Kapitán Krause. Kapitán Krause byl ten, co tě předběhl. Kájo. Kájo. Ty ses nikdy nesplet. Zpráva číslo 1. Šup tam s tím vápnem. Zpráva číslo 2. Člověče, snad tady nebydlí. Bydlela. Nějaká noblesnější sorta? Skoro bych nevěřil, že se v tomhle prašivém světě najdou ještě slušný holky. Ulrika. Stav plavidla v záběhu, vybavení prvotřídní, hodnocení, veliká oddanost naší svaté věci. A co ta druhá zpráva? Je to v hajzlu Kájovi, lidem mecenášem. Ruplo to? Našli mu nějaký jiný machle, měli jsme kliku. Tabák je sice v čudu, ale... Takže Hamburg. Už se těším. Klid. Víš, kolik se dává v Praze za kilo tabáku? Až 10 tácu. Takže my tu máme pod zadkem. No? Asi 0,5 miliardy. Správně. Naťuk jsem na direkci novýho mecenáše. Bohužel chce foršus i s dovozem. Když mu budou stačit 2 kila, teď stejně nemáme. Ale máme. A jak se k tomu dostaneme? Já už nikam nelezu. Klid. Ráno je moudřejší večera. To lanko by se mělo nějak povolit, ale jak... Nějakým páčidlem. To bychom urvali plombu. Muselo by se to nějak zajistit. Ale jak, kruci? Kde nechal tesař díru? Všecko musí mít někde díru. Myslíš? Jasně, musí to nějak jít. Copak se šámli na sever. Starý Vaněk je po smrti, dlouhý on za beznohou. Starý Vaněk? Prohlídnu to komplet.
Ty vole! Promiň, kamaráde. Kamaráde, cítím rýmu. Chtěla by to jiný teplo. Víš jaký? Jo. Znám dvě prýma muchlapky, ta jedna má vilu a bydlí v ní sama. Hodíme se do pucu, vezmeme si kapucu. Promiňte, vám ulítli? Traude má starosti. Starosti vás. Zbavíme duši, rozveselíme. Opravdu? Jasně. Rozumíte komínům? Nech toho. Komínům? Komínům, kouřovodům. Traude čeká příbuzný uprchlíky z Pomořan. V pokoji, kde mají bydlet, nejde topit, takže potřebuje najít komín, aby se tam dali dát kamna. No pro tebe maličkost. Inženýr dívčích srdcí a zároveň inženýr stavební. Panstvo, končíme, končíme. Zastavte se potom oba u Margot. Má doma nějaký šnaps. Jo. Vy jste fakt inženýr? Poloviční. Já chtěl, vrchnost ne. Mám do toho majznout? Prosím vás. Aha! Svatá panu. Do prdele! Jsme tam? Vy jste skvělý. Manžel. Dostal dovolenou svatá pano. Otevřu moje za chvilku. Kdo je tam? Vy jste se, paničko, zbláznila. Nebo dáváte signály letadlům? Zatemnit a hned. Děkuju vám. Děkuju. Nezhasli jsme v koupelně. To byl Lufčuc, miláčku. Přes plombu se nedostaneme. Tak se na to vykašlem, ne? To chceš, aby z nás tam dole udělali fašírku. No a co? Kde kdo nasazuje kejhák za svý osvobození? Lidi umírají a my se tady povalujeme s německýma děvkama. Někdy mi z toho nablítí. No ale ona jedno. Ty se chceš vážně nechat rozsekat na nudle. My jsme si to válku nevymysleli. Do proudu! Ahoj, balatý! Děláte ty bábovičky? Pracujeme pro říši! Vidím, vidím! Tak do toho! Balatý, kde jste na noc? V Torgavě! Jestli je na světě někdo, kdo ví, jak se dostat k tabáku, tak je to on. Jestli ti to řekne. Alkohol a nikotin. Dnes bude zde ani dým. Dál. Thank you.
Hajtla. Hajtla. Verdiš, mám průšvih. Jakej? Ulrika. Nevaroval jsem tě? Jo, varoval. No a co? Papa nebo Krause? Ani jeden, ani druhej. No tak kdo? Strýdl jsem v tom až po uši. Dala ti kopačky. To spíš já jí. Tak co vlastně chceš, kuře? Abyste tam zašel. Já? Hm. A proč? Já tam totiž nemůžu. Hlídá zlej pes Blok Leiterin. Dejte jí tohle, prosím vás. Oznamuje se láskám vašim, že tady čekám každý večer, každé ráno, každý den a každou noc. Betty, zpátky! Kam letíš? Betty, stůj! No, stůj! Ty potvoro! Nech toho. Ty bestie. Ty! Boh! Boh, boh, boh! Ulriko! Oznamuje se láskám vašim, že už jsem tady a zůstanu tu, dokud mě budeš mít rád. No tady to zase vypadá. Špínu vylej. A vodu. A uhlí. Rozkaz. Víš, že jsme teď kolegové? Oba totálně nasazený. Já přišívám knoflíky k uniformám. Cože ty šiješ? Srdečkama z operí. Škol nám zavrlí. Kájo. Kájo! Kájo! No, co se ti stalo? Kájo! Tohle je můj tatínek, zednický mistr. Četla Švejka? Palivec. Mouchy serou na císaře pána. Kájo! To jsi řekla přesně jako moje maminka. Tady máš? A tohle to je náš Nero. Je, ten je krásný. Ty jsi skoro taky tak hezký. Zabavuje se. A já nedostanu nic? Budeš mě mít pořád u sebe. Ve všední den i ve svátek. Aby tě nenapadlo koukat na nějakou jinou. Tady mě budeš hřát. Nech toho. Na svým nech srdci. Hrvat, nech toho. Ne. No. Uli? Ne. Kájo.
Pane Věrdy, jste anděl. Už jsem ti jenom říkal, kuře, že jsou věci, které se vůbec nedají koupit. No nic ve zlým, ale tobě člověk občas musí srazit hřebínek, jinak by to s tebou nebylo k vydržení. Na, až je spořádáte, přijď si zas. A teď mi dej ubalit. Kouřil Děkuju. Bych, až bych brečel. Dobrej, makedonskej. Krucina! Neboj se, Ulriko, tady není co bombardovat. Na kartářku se vybodni jednou provždy. To nejde. Co nejde? Hej, huli, fábuli, kliky, bé. A kouzlo je zrušené. Se mnou se nemusíš bát. Jedeš? Jedeš o to? Počkej, Kájo, s kozou musíš podobrý. Hodná. Přinese Neka kus chleba. Hodná, hodná. Na. Hodná koza, hodná nám. Je čerstvý, teplý, jde na krásu. Nejdřív ty, i když tu už to nepotřebuješ. Děkuju. První kytka od tebe. Se malý mysliveček sotva. Jak zdopad? Potom, Kájo, potom. Zas ta sama? V záběhu? Ukáž. Podívejme. Greg do nasazuje kejhák a ty se tu válí s německou děvkou. Tady jde o něco jiného. Nemáš ji tady někde schovanou? Že bych si rád prohlídl. Málem jste se potkali. Fešanda. Jak tenhle ten šíf urejduješ? To nevím. Ale teď sem nesmí ani páchnout. A ty brzdí, kamaráde. Brzdí, dokud je čas. Když jednou jde s Pajkstrem natřijeneme, sousední zatlačíme dolů a do škvěry nacpem hever, který jsem sebou přivlekl. Ale plombu musíme přitom nějak zajistit, aby nerupla. No Kájo, ty můj kluku šišate, ty jsi lepší než li balatej. Už jsem skoro nevěřil, že se to povede. Prolezeš? Jo. Jestli ten šprajc rupne, až budu dole. V životě už se nahoru nedostanu. Nekecej, ale jsi podvýživo. Tabáček je pěkně v suchu. Narvi ten plak nahoru. Nemůžu jít do hejzlu. Dej mi napít.
Kdo je? Já, Ulrika. Jdu za Karlem. Není tady. Já vím, že tam je. Jděte domů. Bohuši. Jste sama? Ano. Kájo, co se ti stalo? Ale nic. U pejku spadl železný poklop. Trošku mě přiškrtil. Trošku? Jak to, že jsi přišla? Přišla jsem ti říct, že v sobotu nemůžu. A ráno musím do práce. Vydrž. Musíš to vydržet. Kájo, proč mi nechceš říct pravdu? Ty mě nevěříš. Ty mě nemáš rád. Tak dobře. Cvakli mě krycí desky nákladu. Krát jsem tabák, no. Proboha, proč? Taky kvůli tobě. Jinak by mě odtud odlifrovali, Bůh ví kam. Že tě to mohlo zabít. To abych nepřežila. Šla byste se na chvilku projít, slečno? Tabák jsem spakoval, zbytek je pod koudelí. Musí taky zmizet. A co milo slečna, doufám, že nic neví. Řekl jsem jí to. Ty seš nepředstavitelný vůl! Neboj se, neschodí nás. Mohl bych to dát k ní. Blbos, dej to k dětkovi. S tabákem otvrčím ještě dnes, ty takhle domů nemůžeš. Pojdeš až na Vánoce místo mě. Ošetření máš prvotřídní, takže tak vám osvěřuji do vaší ctěné péče, vážená slečnou Luriko. Doufám, že ho postavíte brzy na nohy. Ty boho, už parťák. Druhým jménem Kotěra, plavby Labský opora. Co máš s tím krkem? Seš nastydlej? Ale přiskřípl mě poklop u pégu. Uklouzl jsem na žebříku. A slyšel jsem nějaký rachot. Pojď dál. Byl jsem trochu nalitej. A co plombo drží? Co blbnete? Už se vám nelíbí na světě? To nemáte co kouřit? Nemáte co žrát? Nevěř, když to je jinak. Když to vyjde, tak tady s čulunem zůstanem, jinak se vezem. A co chceš ode mě? Tohle jsme ulili pro sebe. U vás to nikdo hledat nebude, prosím vás. Tak to už není sranda. Za to není kriminál, ale rovnou šmik. Kdo o tom ví? Jenom já, teď vy. Nekecej. Jste všichni idioti. Někdo přepadl předevčírem Drxucáka. Drxler je v fabrice, tady za vodou. V noci pod mě a sebral mu pistoli. A co má být? No, porovali se, škrtili se. Říkal nám to včera na Luvčucu ten tvůj známý Krauze, aby jsme si všímali a hlásili každýho, kdo má vadu na kráse. Tohle si ohřej, hm? Kdybys něco potřeboval, tak zavolej. Ukáž. Já ti napíšu číslo do dílny, jo? Musím už mazat, přikryj se. Tak to je ten váš lodní deník. Ingrid, Rosie, Marika. Co je to? To jsou lodě. Pěkný lodě. Hilda, Sonja, Brigita. Lodě mají ženský jména. A co já? Já jsem taky loď. Tady Ulrika. Proč mě sem psal? Co tady o mě píšeš? Zprosťáku, kolikátá tu jsem v řadě? Ulriko, to je všechno jinak, to bohouš. Jste oba stejný, děvkaři. Ale co bylo, bylo, vidíš, že jsi poslední. Nejsem poslední. Margot, Traude. Ale... To opravdu bohu, už vidíš, že to není moje písmo. Ulriko! A tobě vadilo, že ti někdo předběh? Ulriko, já ti to všechno vysvětlím, počkej. Ulriko!
Georgi. Prosím, slečnu Ulriku von Plochov. Moment, já se podívám. Ano. Ne, není tu. Říkala, že má raní. No, není tu. A nevíte, kdy tam bude? Menš, tady je fabrika, nesňatková kancelář. Ty říkte, že volal Karel, prosím vás. Ruce nahoru! Kam jsi schoval? Co? No ty víš. Tak kam? Ale já nic nevím. Rudy, Hanzi, prohledat. Tady a celou loď. A jak jsi přišel k tomuhle? S kým se sroval? No tak! Stáň! Kým? Uklouznul jsem v Pégu a... Kde? V Pégu, na žebříku. V Pégu? Na žebříku? A kdo tě přitom škrtil? No nikdo. Spadl mě na krk železnej poklop. Celý život máš před sebou. Brzo bude po válce, pojedeš domů. Čím vlastně seš? Mám stavební průmyslovku. No prosím. Zlatý obor. Svět se bude po válce znova stavět. Bylo by tě škoda, chlapče. Tak řekni, co je s tou pistolí? Kdo tě navedl? Kdo to byl? O žádné pistoli nic nevím. Víš co? Ty pomůžeš mě a já tobě. Budu k tobě nejmírnější, jak jen to bude možné. Komu jsi dal? Říkám vám, že je to omyl. Co víš o té pistoli? Nic. Nevíš nic? Nevím. To je tatínek. Jedna známá. Jméno? Nevím. Slyším. Pustěte, přišla jsem svíčit. Dole ji pustili. Tak vy jste přišla svědčit. Ano. Vy ho znáte? Karel Svorník. Ty ji znáš? Ne. Kájo, já už jsem řekla, že jsem byla v noci u tebe. Kterou noc? 7. a 8. Děvko. Tak co? Už ji znáš? Jak se jmenuje? Ulrika von Plochov. Uvidíme, kdo tady lže. Zavolejte Königstein. Měl jsi kliku dobytku. Ještě chvíli a přiznal ses. K čemu? Nic jsem neudělal. Tady se přizná každej. Kájo! Nechte toho! Ty běž! Vy jste snad blázen, člověče. Co ještě chcete? Promiňte, pane profesore, rád bych se vám omluvil. Nijak jsem neuvážil... Vy jste toho neuvážil. Pojďte dál. Děkuju. Uvážil jste vůbec něco? Chtěl bych... Co byste ještě chtěl? Dovolte mi, abych se směl oženit... s vaší dcerou Ulrikou. Odpusť mi to, Ulriko. Dělám to dnes poprvé, a tak jsem úplně zapomněl, že se mám dřív zeptat tebe. Chceš si mě vzít za muže? Děkuju, Ulriko. Děkuju za všechno. Jak ses to dozvěděla? Od pana Verdiše. Šla jsem za tebou potom, co jsi volal do fabriky.
Říkali mi, že tam nejsi. Byla jsem tam. Zlobila jsem se na tebe. Kvůli té knize. Nemluv o tom. Ale ta už není. Už vylítla komínem. Neříkej to. Neříkej nic. Já v srdci mám lásku, já ráda tě mám. Já uzavřu sásku, že brzo ruku ti dám. La, že brzo ruku ti dám. Přestaň. Nevíte, v čem žijete? Máte vůbec nějakou zodpovědnost? Seďte. Kolik lidí jste ohrozil? Ulriku, jejího bratra, mě, sebe. Rád bych to napravil, vezmeme se. To nepřichází v úvahu. No, ale já chci. Nesmysl. Ty jsi Němka, on Čech. V míru možná... Bude mír. Na frontách, ale v hlavách ještě dlouho ne. Je moc mrtvých, utrpení, nenávisti. Zkuste si přivést domů Němku, budou ji tam kamenovat. Všichni budeme píkat viní, nevíní. A všichni jsme nějak viní. O Ulriku se postarám. Možná nevím, zatím se o ní starám já. Přijďte mi to říct po válce, jestli ji přežijem. Tatínku! Zatím konec! Nesmíte se vůbec stýkat. Vemte to jako zkoušku. Jestli se máte doopravdy rádi, tak to snadno přežijete. Chápete to, mladý muži? Musíte mi to slíbit. Bylo to zlý? Ani moc ne. Víš, komu máš poděkovat, kdo tě z toho vytáhl? Bude svatba. Ale nekecej. Jste zvanej, no? První družba. Pošlu pro vás kočár s koňma, bohužel až po válce. Tak na tu svatbu. Nejmilejší Kájo, zatím ti píšu tajně z Hradebojlu od babičky. Posílám ti adresu, abys mi mohl taky napsat. Mám se tu celkem dobře, jenom se mi hrozně stýská. Henkartu. Prosím. Pracuje tady jistý Kotera Bohuslav? Ano. Kde je? Jel do Prahy. Služebně. Který den? 7. Nebo 8. Tak co vezl, pane Zvorník? Co by vozil? Nevezl náhodou tabák. Kde by ho vzal? Ukažte nám jeho věci. Tady. Je to on. Co se mu stalo? Má to za sebou. Utíkal před celníkama. Vyskočil za jízdy a srazil ho pak proti směru. Proč utíkal? Horník, horník, kde se flákáš? Připrav se na předražení. Co stojíš? Hoď sem ten drát. Kam je chcete otáhnout? Do přístavu. Tam vyložíš a pofrčíš do Hamburku. Co tak na kvál, pane Kohl? Nekeci a koukej na drát. Volali od Gauleitera. Jak je to možný, že tady hníje tabák už čtvrt roku? Ty tam máš nahoře strýčka, viď? Na Vánoce jedu domů, zastavím se na centrále. Nikam nepojedeš. Pane Kohl, mám nevybranou dovolenou, jedu. Je to sice o den dřív, ale za to jsme spolu. Kdyby to tak věděl tatínek. Myslí si, že jsem dneska ještě u babičky. Tak šťastný a veselý. První naše. A poslední válečný. Je, hele, tady něco je. Ulrice. Ten je krásný. Kde jsi ho sehnal? Uplet jsem ho po večerech. Je tady ještě něco, Karlovi. Je. Theodor Storm, Immense. Ah.
Mám pouze jedno přání. Kdybys nenašel cestu ke mně, aby ses vracela v dobách dobrých i zlých k této knížce a já ze jejich stránek k tobě promluvím. Tvoje Ulrika, Drážďany, Vánoce 1944. My se přece neloučíme. 6 večer tady na Silvestra. Nezapomeň. Kdo ví? Nezačínej. Radši se mrkni, jestli ti padne ten svetr. Uli? Ne! Na svatou noc se to nesmí! Právě, že musí. Ale to je až zítra. No, takže dneska se může. No jo. Vlastně jo. Sapramento, je ale spěch. Je, pane Kohl. Tak jdu kolem a nevím, jestli vidím. Koukám, že ti uplaval botek. Já vím, pane Kohl, ale nemohl by tu loďku přivázat někdo jiný. Spěchám na vlak. Říkám si, provětráš se, převezmeš klíče od lodi, teď vidím, že nepřevezmu. Přines mě do kanceláře, až to bude v pořádku. Tak tu počkejte, hned to zařídím. Nešlo by to okno zavřít. Vždyť je zavřený, co chcete zavřít? Podívejte se, tady je rozbitý. Co je? Vám je špatně? Sedněte si. Mně nic není. Sedněte si. Ještě vystupuj, když přejedeš. Pojď, pojď, pojď. Ne. Ještě tu má kufr. To je jeho? Ano. Chytej! A nemůže přijet jinak? Třeba z druhé strany. Přijede zítra. Ty ho neznáš, to by poslal telegram. Ne, já ho neznám. Je jenom tvůj. Neříkala jsem to. Už je tady. Chlapče. Nero, nezlob. Chlapče, co ti je? Pojď sem. Kájo. Co se ti stalo? Zápal plic obou strany a dost těžký. Měl být do nemocnice. Ne, prosím vás, postarám se o něj nejlíp. Je to zlý, pane doktore. Je mladý a má dobrý kořínek. Chce to klid, hodně tepla a studený zábaly. Něco mu předepíšu. A léky přesně užívat. Kájo. Pořád blouzí. To patří k té nemoci. Kdyby se mu přitížilo, tak mě hned zavolejte. Třeba i v noci. Ano. Už je ti líp, Kájo? Maminko. Už je mi dobře. Tak jenom lež, sej zesláblej. Týden si jenom pil. Týden? Co je dneska za den? Úterý, Silvestra. Maminko, já musím jet. Kam bys jezdil, blázníš, chlapče? Mohl jsi umřít. Doktor tady byl každý den. Maminko, tušku a papír, já musím poslat telegram. Děkuju.
Napiš mi to, prosím tě. Oznamuje se láskám vašim. Oznamuje se komu? Proč? Jen píš. No. Oznamuje se láskám vašim, že mám zápal plic a přijedu jen, co se uzdravím. Kam chceš jet? A komu to je? Dražďany. Siegfriedstraße 5. Ulrika von Polchow. Kajo. Mami, já ti to všechno řeknu, alež to tam pošleš. Prosím tě. A neříkej to tatínkovi. Já mu to pak řeknu sám. Je mladá, hezká, ale je to přece Němka, Kájo. Ano, mami. Nepřišel mi dopis. Jseš už velkej. Děláš dobře. Víš, co tady natropili. Ale ona je jiná, mami. Já jí mám moc rád. Vezmeme se. Ty bys si vzal. Ty se s ní oženíš? Ano, mami. Pro boha. Co pak já, ale táta? Přece musel přijít dopis. Jak to, že nic nepřišlo? Kolikátýho je? 14. Už 14. Mami, přines mi pero a papír. Mám pouze jedno přání. Kdybys nenašel cestu ke mně, aby se vracel v dobách dobrých i zlých k této knížce. A já ze jejich stránek k tobě promluvím. Tvoje Ulrika, Drážďany. Mami, dej mi ty dopisy. Jaký dopisy? Co mi přišli? Proč jste mi je nedali? Proč jsem je zapřela? To tatínek. Tatínek to nedovolil. Dej mi je. Neustále myslím na to, aby ses už uzdravil. Chtěla bych tě ošetřovat. Ukázala jsem babičce tvoji fotku a moc se jí líbíš. Říkala, že vypadáš jako pravý námořník. Huberta si půjde zase na frontu. Já se mám celkem dobře. Ztratil jsi rozum. A ta holka, ta von, co s ní chceš? Uvědomuješ si, že je to Němka? Nacistka. Není nacistka. A je lepší než někteří Češi. Zapomněl jsi na strejdu Vaška. Na mýho bratra. Táto, tátě. Kdo ho má na svědomí? Řekni mi, kdo ho má na svědomí, kdo? Karle, vy tě nemocnej. Já nehájím zločince, já hájím slušný Němce, kteří jsou na tom stejně jako my. Petr nebo Pavel. Najednou se budou schovávat jeden za druhýho. Vzpomeň si na Lidice. A koncentráky. Že se nestydíš. Co pak ona za to může? Když začala válka, tak jí bylo 12 let. Tak je neházej všechny do jednoho pytle. To jsou možná výjimky. Já jim stejně nevěřím. Jsou v tom namočení všichni. Teď, když skončí válka, tak najednou budou hodní. Zástupy andělů jsou to vrahové. Nebej toho, že jsi nemocnej. Rozvlátím ti hubu. Ty nemáš rozum. To bude v pořádku, dal jsem mu něco pro uklidnění. Horší je, že se to lepší pomalu. Uzdraví se? Určitě. Trošku se bojím komplikací. Zápal plic to není legrace, rekonvalescence je dost dlouhá a pak se bude muset šetřit. Až mu bude trochu líp, tak ho pošlu na rentgen. Ale mě už nic není. Už chodím. Kájo, prosím tě, nedělej hlouposti. Vidíte? Už můžu klidně ven? Chodíš jako slepý kuře. Musíš se teď vykrmit. Čověče, ty jsi měl vlastně z pekla štěstí. Na Drážďany byl v noci nálet. Střed města je na padrť. Mrtvejch je prej na 100 000. Kriste Ježíš! Kdy v noci? V noci na dnešek. Američani, Angličani, 12 vln, brali to kobercema.
Teď už nemusíš nikam jezdit. Ten tvůj šíf je na cimpr campr. Kdo vy jste? Vy jste ten Ulričin chlapec. Já vás poznávám. Viděla jsem vaši fotografii. Jsem její babička. Námořníku Kriste, pane, kde je to děvče? Kde je Ulrika? Proč jste mě to nepřišel říct? Byla u vás. Že byla u vás? Ne, nebyla. Byli tady všichni tři. I s Hubertem dostal týden dovolené. Třeba tady někde jsou. Dívejte se pořádně, vy máte lepší oči. Nebo někam odjeli. Nebo jsou v nějakém pevném krytu. Nebo je potkáme. Nebo je najdeme někde v lazaretu. Ulriko! Ulriko! Thank you.